jo. No, spíš TikTok liveky ve Fortnite. Nějaký liveky. Ale teďka zkoušíme nějaké smetky sem, že když budeme do zóny a necháme, až budeme vidět HP a metky, co dáme? Ty to zkusíš první, protože to byl tvůj nápad. Tak jo? A snad vyhrám aspoň s tím, když to bude reálně, tak snad vyhrám. Možná, pokud to bude reálný hoší, tak se vám ozveme, až budeme na Lucení a to. Ozveme? Jo, ozvem. Tak. Beru lékárničku. Takže Zatím čus. Čus. Ale jdi, teďka to dáme zkusit. Takže, my vám řekneme. My to pak zkusíme. Na lidi nepovedle třeba. Až další takže jo. Čau. Čau. A co mi najde? Najde odběr s lékem. Dejte... Čekejte, já jen tady to... Sírovku. Ale, no. Lidi, tak zkusíme jeden livek, jo? Že tady dám takhle... Nejezdí. Já neřídím. Já budu řídit také. Ale ne, že do zóny. Dá do zóny na... No tak. Ne. Tak lidi, teď musíme, až zmizou tyto barely. Nesmějou nám prostřely. A musíme jet teď rychle, musíme teďka jet lidi. Hej, ale tam nebudete. No. A my jsme se, kam jsme To teďka uvidíš. Uj! No tak je fail, no. Tak tohle byl fail. Ale za chvíli to nebude fail. Ale nenič ten barel, nebo s tebou už nikdy nebudu hrát. Chceš úplně někomu do vesmíru let? Lidi, chcete letět do vesmíru? Jste. Já chci po druhý, takže... A hlavně já sám se vás chodí. Jak máme udělat, aby A lidi, další livek vám nechám překvapit. jedno HP, tak mám dát hnedka metky nebo až mám. A to tam se vynačíte. Kolik Pište. tak mám? Napište do komentářů. Tak mě to máte. Ne, není. Jo, mám. Já když jsem to hrál sola a zkusil jsem to po druhý, já jsem to zkoušel ještě včera, moji kamarádi, tak ono to fakt fungovalo dneska, já jsem to zkoušel, přísám bohu. Ale ne, ale je to. Co? Ale je to. Kam mám jet? No normálně, jako, jdeme dál. To teďka bohužel nemůžu. Chceš letět úplně do vesmíru? Ach jo, tak se vystup. Já to udělám sám. Ale to udělal sám. Dělej, je tam. Kam to jedu?
Tam jsou na tanku. To vůbec neviděl. Tak nic, no. Natankovat. Plnou. Já Please! ne. Díky. Já už jedni Čau. Čau. Prosím. Ty už jsi vyletěl, nebo co? No. Já ti ukážu. Já ti řeknu. Aj. Tam byly najťáci. Já potřebuji někam jet. Tak jedu sem, no. Já ti řeknu, jak vyletím. Tak, ale... Já to nebudu zkoušet. Tam budu jet za mnou, ne? Vládáš to? Jo, já mám lékárničku jednu, jo? Ne, tak co dej. Jo, už si ji dávám. Ale... Fail, lidi. Jo lidi, ale teďka to už nechám zapnutit do konce toho, že jo. Hele lidi, můžete to zkoušet, ale pokud vyletíte a zavřete, tak to je doopravdy to, co jsem chtěl udělat. Takže můžete to třeba zkusit. Já tam vidím No, počkej, ty sápka. někoho vidíš, jo. Tam je sápek, dáťák, vybíje. Tak uperej boťák. To asi jeho friendzone. Jdem na ně? Ne jezdit. Tak kam jdem? Na tyto dva medailonky. Jo a nechám, beru si ten, který má zkrátek. Jo, já si beru jinou mytiku. A jak pozna? A že to je skar. Já? No. A je, ok. Ne, jeď pryč, to dává po dvou už. A jak to vidíš, že to dá? Protože já to vím. Jo. Já když se jdu v zóně, tak by to bralo víc. Je jedno pod 4. Po 4. Ne, počkej, budeme potichu na ně čekat. Kezi. Až tady kouká, nebude. Pojď, na to jde. Jeď. U nás bude To je vedeno. korunka, to je korunka. Jsi úplně někam dopryč, Kedy, ústa, Jde po něm jde tam ten medailonkáč. Neboj, jsme 2. On je taky 2. To je duo. My, když hrajeme duo, tak je to duo. Taká snajpy. Snajpy, jo? Jo, to je poslední. On je poslední. On je
SMGčko mám zlatý, mám SMGčko zlatý, jo? Jo, dám. Se skoupem. A dám metky. Vidíš ho tam? On je na mapě. Není. Vlastně. Jo, na ty minimapce. Tak jo. Ono živá. Musíme někam jít. Musíme jít sem, schovat se někde tady, co myslíš? Ale chápe, že je Někde do rezona. kruhu. Někde do kruhu se schovat. My nemáme medailony, takže... Bacha. Aby... Medailony se schovat. On dal tabu kávošovi medailonek. Pojď do keře. A my hřeči minem, jo? Pořád tě uvidí. Jo, vidím. Byl tamhle někde. Vidím ho. Bacha, vteři. Ale nejdeme vidět. Pojď semka. Vidím borce. Bacha. My hřeči minem. Ne. No, Dead. 110. je sám, pojď. Dead. Dodělal jsem ho. Můžu si Bacha, záda. Bacha. Kde? Já nevidím, ale. Já nevím, někam tamhle z boku. Asi. To zóna. Jo, je ze zora. Dead. 110. Dostal 121, počkej. Uka. Jemu spadla mycykla. Myslím, ne, nespadla. Ne, on mu dal medailonek. Jedu na něj. Ne, tak nejedu. Ne, Takhle auto z Ne, protože to má 0 benzín. nebo on má. bacha. On bude tady. Na tom. Dělej, pojď do zóny. Bacha. Pomoc, on je spamuje. Já nemám healy, jo? Ne, dej pryč ten bunkr. To bude v pohodě. Jo. Já mám 4H modrý. Já mám 5. Pak spamuje, jo. 22. On je Nevidíš se, spamuje. jo? Já mám 5. 5 HP. Škoda, že Jo. mám metky. Vidíš ho? Kámo, on bude mít zónu. Tak jo. Tak já jdu. Jdeš za ním, jo, teda. No, tam bylo. Za tebou. Vezmi se. Kámo, já mám blok. On spamuje. 110! Dělej, toho dáš. Tam máš lékárničku. Co? Tam máš lékárničku. Tohle lékárnička. Škoda, tak nic. Čau, to lidi. Auta. Čekej, oni už nedělají. Budeme ještě dělat live kide. Už ne. Tak čau, to lidi. Čaute, My se čaute. s váma loučíme.